Pubertální akné? Pamatuj na pravidla obsažená v ABC bezpečné a efektivní suplementace. Můžeš zvážit používání produktů, doplňků obsahujících aktivní složky, jako je květ opuncie v kombinaci s černou rýží, což pomáhá zmírnit příznaky akné. Keratin Hair Complex najdete v Duolife, patentovaná formule. Ovoce amly pomáhá zmírnit příznaky akné a minimalizovat zánětlivé stavy. Najdeš v Duolife Vita C. Puder Duolife Keratin Hair Complex. Aloe podporuje funkci čištění těla. Najdeš to v Duolife Aloe a v Duolife Gel extrakt z chlorely. Podporuje antioxidační procesy a detoxikaci organismu od nahromaděných toxinů. Najdeš to v Duolife Chlorophyll. Používá se od 12 let. Kořen kudzu podporuje detoxikaci organismu. Najdeš to v Duolife Pure Formula kudzu. Používá se od 12 let. Spirulina podporuje procesy detoxikace a čištění od toxinů. Najdeš ji v Duolife Pure Formula spirulina. Používá se od 12 let. Cistus cretensis, šťovík obecný a japonský dest podporují obranné mechanismy organismu při bakteriálních infekcích. Najdeš je v Duolife Borealis Pro. Bylina oregano podporuje hojení ran. Najdeš to v Duolife Borealis Pro a Duolife Aloe. Bylo to zpracováno na základě vlastností aktivních složek,